Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je avizovaný již včera a předtím předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, pan Tomáš Vandas. Tomáši, vítej po dlouhé době u nás ve studiu. Děkuji, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a jsem rád, že tady mohu být zase po té delší době takto osobně přítomen, protože to je samozřejmě úplně jiné, než když takto na dálku. Po tom Skypeu, no to taky jde, že jo? Ale jde, ale samozřejmě můžeme si popovídat, je to takový ten osobní kontakt určitě. Takže v první řadě před dvěma dny bylo v Moskvě opožděné vzpomínka opožděná na 75. výročí konce světové války, druhé světové války a prezident Zeman dostal od Vladimíra Putina osobní pozvání a nakonec tam nejel s odůvodněním na koronavir. Já to považuji za nešťastné řešení osobně, protože já jsem se na tu přehlídku na YouTube podíval a byla tam celá řada politiků a z různých států, byli tam představitelé západních států a nikomu koronavir nevadil. Tak jak se na to díváš, že tam prezident nepřijel? Nepodlehl podle tebe, Tomáši, tlaku těch sluníčkářů? Já si myslím, že to byla chyba, protože určitě pan prezident měl na to pozvání kývnout a měl jet na tu vojenskou přehlídku. Myslím si, že by to nebylo vůbec nic špatného, naopak byla by ta dobrá prezentace naší republiky, protože si myslím, že máme být za co bývalému Sovětskému svazu vděční, takže zcela určitě chyba to je. Je otázka, nakolik se to projevilo prezidentovo okolí, nakolik mu radili, jestli má akceptovat to pozvání nebo ne. Těžko říci, aby třeba nebyl zase terčem pan prezident, že jako jediný, nebo když to řeknu z těch jakoby význačných politiků, že tam jede, že prostě tím pádem dává najevo souznění s Ruskem a že se to nehodí a tak dále. Já si myslím, že od toho by to mělo být oproštěno. Tady jde o vzpomínku konce druhé světové války, tady bychom měli hodit všechno za hlavu a měli bychom svojí účastí hlavy státu dát najevo, že jsme vděční za to osvobození, že jsme vděční za všechny ty oběti, které na našem území padly a myslím si, že prostě to byla jednoznačně chyba. Já jsem tam teda, abych se ti přiznal, tak já jsem tam hledal, jestli tam neuvidím třeba prezidenty Macrona, který tam už byl. Ano. Byli tam zástupci, ale prezidenti tam nebyli, nebyl tam ani čínský prezident Xi Jinping, byl tam jeho nějaký zástupce. Prezidenti tam byli Lukašenko, byl tam Vučić ze Srbska, takhle co jsem poznal. Ale otázka taky je, nakolik opravdu ten koronavirus, protože v Rusku, jak víme, se to teprve rozjíždí, i když se tam už mají nějaký zase taky ty opatření mírnit, tak každopádně se ale myslím, že to že Vladimír Putin udělal veškerá opatření, aby ti hosté byli chráněni. Já si myslím, že určitě pokud by prezident Zeman avizoval svoji návštěvu, tak by ta bezpečnostní a zdravotní prostě opatření byla taková, že by to eliminovalo jakoukoliv nebezpečí nákazy. A já bych to na ten koronavir zase nesváděl, protože skutečně já mám pocit, že se poslední dobou začíná na to svádět všechno a i díky koronaviru, že se máme připravovat na druhou vlnu a třetí vlnu a že přijde v září a další opatření a tak dále. Takže skutečně já to považuji už ne pomalu za zdravotní riziko, protože vidíme, že ten počet uzdravených, kolik jich je z těch celkových nakažených, ale já mám pocit, že už to slouží skutečně na takové to strašení lidí, ty, nechoďte tam a tam, nesluchujte se, nekamarajte se, prostě opravdu já mám pocit, že koronavir se stal takovým strašákem ve společnosti. Zeptám se podobně, nestal se koronavir jenom převodovou pákou ještě většímu zotročení lidí a řekl bych
z takového zadupání do země? No, to se určitě stává, protože samozřejmě všimněme si, nakolik se zase zpřísnila ta opatření, co to vypuklo od toho března, tak vidíme, co všechno následovalo a co všechno ještě v rámci jakoby koronavirových opatření může následovat. Takže bavili jsme se o tom už i minulé a předminulé a upozorňujeme na to nebezpečí neustále, že vlastně zdravotní opatření se stávají nástrojem k tomu, aby se ještě více zase utužily a utáhly šrouby a omezila se ta osobní lidská svoboda. To je ten problém, který já v tom vidím, že opravdu se tady používá zdravotní riziko a zdravotní nebezpečí k tomu, aby se lidé opravdu ještě více zastrašili a aby se báli jakkoliv kam jít a jakkoliv se projevit a budou se teď připravovat třeba další opatření, kdy se bude zdůvodňovat jejich nutnost právě, aby se to nebezpečí té koronavirové pandemie nevrátilo. Já pořád slyším, že vlastně se hovoří o pandemii a já nevím, co všechno. A každý den jsme zavalováni čísly, že se nakazilo 120 nových, 40 nových a kolik se uzdravilo a tak dále. Ale mě by tady zajímalo a určitě by bylo od věci, aby pokud postupujeme v tomto případě koronaviru takovýmto způsobem, no tak ať se zveřejňují informace, kolik zemřelo lidí na rakovinu, kolik zemřelo lidí na chřipku, když je chřipková epidemie. Aby jsme tady věděli skutečně a mohli si porovnat to nebezpečí, protože my jsme tady zavaleni vlastně číslem koronavirovým, ale když byla chřipková epidemie, víme, že v průměru do 3 000 umírá lidí ročně v České republice jenom na chřipku. Tady zemřelo jenom, já to říkám v úvozovkách, 344 lidí, pokud mám zatím to číslo správně, ale zase musíme brát v potaz to, že ti lidé byli většinou staří, měli další nemoci jako rakovina, leukémie. Takže opravdu to nebezpečí si myslím, že v porovnání třeba s těmi jinými nemocemi, nechci zlehčovat žádnou nemoc a žádné zdravotní riziko, ale já mám pocit, že opravdu tady se z koronaviru v kontextu všech těch informací, které máme, začal opravdu dělat strašák. Já si to myslím taky. A samozřejmě lidi, kteří se bojí, se líp ovládají a oni nás chtějí ovládat. Podívejme se třeba na, a to je moje další otázka, trošku to rozvedu. Já jsem dneska viděl video ze Švédska, kde tam ty opatření ze začátku nedělali, mají 10 000, no přes 10 000 mrtvých. Je to stejně velká země jako my, co se teda, ona je větší, ale my jsme počem obyvatel. Ano. Ale tam zblbili lidi natolik, že si tam houfně dávají implantovat ten čip tady do toho kožního mezi ukazovákem a palcem. A ještě se s tím na videích chlubí, jo, že teď už opravdu se nenakazí koronavirem bankovkama, i když je to nesmysl. Já tomu rozumím, ano. Ano. Jo, tak co ty na to říkáš, že ze strachu ty Švédové se nechávají takhle ovlivňovat tím? No že... tak Švédsko víme, že je vždycky o krok vepředu. Ve všech těch opatřeních, která byla v posledních letech, tak Švédové vždy prostě nějakým způsobem přijímali opatření, která jsme na nich jenom kroutili nechápavě hlavou, ale já mám pocit, že to je taková laboratoř, co ti lidé vlastně vydrží a pomalu se to bude uplatňovat v těch ostatních evropských státech. Takže víme a ty hlasy jsme slyšeli, že je potřeba eliminovat tištěné bankovky jako potenciální nebezpečí přenosu nákazy. Takže já samozřejmě to vnímám zase, pokud přijdeme o možnost platit hotovými penězi a budete platit pouze tou platební kartou nebo jakýmkoliv čipem, kde bude jasně vědět, co jste si koupili, za co jste utratili, kde jste byli, v jakém obchodě, no tak pak je ten člověk samozřejmě pod větší kontrolou. A za druhé, samozřejmě, víte, jak to funguje na sociálních sítích. Dostanete, když zlobíte, dostanete ban. 3 dny, 10 dní, měsíc, když napíšete, že chcete práva pro všechny občany stejně bez rozdílu barvy pleti, tak máte ten ban na měsíc, protože to je přece něco nepřípustného. No tak tady to může být něco podobného, pokud ten člověk bude zlobit proti tomu režimu, tak samozřejmě dostane 3 dny zákazu nakupovat, nebo týden. To přece
není nic tak nerealistického, aby se to mohlo za pár let, 10, 20, 30, já nevím. A ono se to může vidět za dva roky. Přesně tak. To samozřejmě je otázka, nakolik ta společnost bude paralyzována třeba právě tím strachem z nákazy toho koronaviru. A skutečně, byť se nám to dneska zdá jako něco neuvěřitelného a někteří posluchači si třeba řeknou, ježiš, co to ten Vanda zase říká, ten zase straší nějakým nesmyslem, no tak já se obávám, že to je daleko větší realita než cokoliv jiného, protože opravdu pokud ztratíme možnost platit hotovými penězi, zase se přibližujeme více té totalitní světovládě, kdy ten jedinec bude opravdu zotročen a pod drobnohledem bude vlastně neschopen jakéhokoliv odporu a prostě bude to další krůček k tomu, co vidíme v posledních letech. Kdysi, když kandidoval pan Horáček, známý to hazardní hráč na prezidenta, tak se ho taky ptali, co pro něj znamenají peníze. A on řekl, peníze osvobozují. A já mu věřím, má pravdu, protože jestliže mám hotovost, tak jsem svobodným člověkem, který může ty svoje poctivě, pokud jsou poctivě vydělané ty peníze, užít tak, aby byl anonymní, aby, když to tou kartou, jak jsi správně řekl, je pod kontrolou a kdykoliv to můžou zabanovat. Já chápu, že pro mnoho lidí je to pohodlné, že prostě vytáhne kartu, přiloží nebo přiloží čip, který by měl pod kůží a jenom a je to, nemusí nic prostě směnit, prostě nic, je to rychlé, pohodlné, ale to je právě to ale. Protože na druhou stranu skutečně zbavíš se té svobody, možnosti vzít si svoje vydělané peníze, jít si prostě tam, či onde, dát si pivo, kafe, prostě koupit si, na co máš chuť, nebo co se ti líbí, protože pokud skutečně si na to vyděláš poctivě, tak já si myslím, že je právo každého člověka si koupit, co se mu líbí a co ho zajímá a co ho baví. Mě třeba zaráží to, že už dneska se v bankách kontroluje, pokud ten člověk je třeba politicky exponovaná osoba. Já třeba jsem nedávno byl v bance, prováděl jsem nějaký převod a samozřejmě ta na mě vykoukla z přepážky a říkala, vy jste ale politicky exponovaná osoba, to tam musíme napsat. Takže samozřejmě... Proč? To já jsem taky na ní koukal, no to tady máme takové, musíte říct účel, proč jako tam, co, jako z jakého důvodu to máte, nebo co chcete, jo. Tak já jsem říkal, no tak a co tam mám napsat, no co chcete, takže samozřejmě jsem si vymyslel něco jiného, ale už to, že člověk jako je pod drobnohledem, že ten dotyčný úředník vám toto řekne, byť si o tom může myslet cokoliv, tak samozřejmě něco ukazuje. Takže proto já se obávám, že pokud ztratíme tu svobodu koupit si cokoliv, prostě co se nám líbí, a aniž by to někdo věděl, co jsme si koupili, co máme doma, co jsme si pořídili, no tak potom skutečně se přiblížujeme tomu totalitnímu státu a pořád čím a víc se naplňuje ta vize Orwella, ano, toho velkého bratra, aniž si to sami dneska možná připouštíme. A Švédové tomu tleskají. Ano, přesně tak. A já se obávám, abychom netleskali i my. Přesně. Protože bohužel nám, a to si taky musíme přiznat, vyrůstá generace mladých, kteří jsou snadno ovladatelní, manipulovatelní, protože já je nechci urážet a nechci jakým způsobem snižovat jejich vědomosti a umí třeba spousta mladých lidí, umí mnoho věcí s technikou, co neumím já, prostě to je normální vývoj, ale zase se obávám, že jim chybí takové to zdravé uvažování, ten zdravý selský rozum. Analytický mozek. Přesně tak, prostě dát si ty informace dohromady, seřídit si je, vyprodukovat z toho nějaký výsledek, jestli je to dobré nebo špatné, jestli mi to může pomoci nebo uškodit. A když vidíme ty snahy, kdy vlastně se neustále snižuje kvalita výuky, kdy vlastně se řekne maturita, no tak nemusí mít matiku, za chvíli se řekne, že nemusí mít češtinu, za chvíli se řekne, že by bylo dobré tu češtinu zjednodušit, aby bylo jenom jedno i, aby nebylo tvrdé měkké, aby se to nepletlo. Zrušíme diakritiku. Přesně tak, takže to jsou neustále vlastně takové ty snahy to zjednodušovat
A prostě tím pádem i nám se snižuje vlastně úroveň vzdělání těch lidí. No a pokud se vám snižuje úroveň vzdělání, no tak logicky jste snáze ovladatelní a snadno se, když to řeknu, podlomíte, snadno se přizpůsobíte, snadno prostě nějakým způsobem splníte nařízení, která po vás vládnoucí elita vyžaduje. Já se teďka použiju citát, který kdysi řekl Louis Aragon a právě co se týče vzdělání. A on tam řekl, že nesmí lidstvo připustit, aby se z inteligentních jedinců stalo bezhlavé tupé stádo. Přesně tak. Louis Aragon před večer druhé světové války. Já si myslím, že to je přesně výrok, se kterým můžeme souhlasit, protože opravdu pokud přistoupíme na to, že se nám sníží ta úroveň vzdělání a ti lidé nebudou myslícími tvory, ale budou poslušnými, bezmyšlenkovitými, ovládanými tvory, no tak potom je to problém a já říkám, vidím to na té dnešní vyrůstající generaci, že skutečně ta úroveň toho vzdělání se podle mého názoru snižuje a takové ty návrhy, myslím si, že to bylo z pirátské strany, kde se řeklo, no tak ať má maturitu každý. Ano, to říkali piráti. Prostě, no to jsou úplně nesmysly, protože za mých třeba dospívajících let skutečně maturita byla něco. To jako pokud měl člověk maturitu, já to vím podle sebe, protože já jsem se nejdřív vyučil, pak jsem dělal vlastně 2 roky nástavbu, strojní průmyslovku, takže jsem maturoval. Pak po x letech, které jsem skončil vysokou školou, ale maturita samozřejmě byla považována za významný stupínek toho vzdělání. Takže já si myslím, že i dneska, když to vidíme s odstupem let, tak prostě já mám pocit, že skutečně se to devalvuje a že i vlastně dochází k tomu, že je to vlastně dneska bráno jako základní škola, když to řeknu. Tak jako... Co se týče úrovní vědomosti, tak určitě. Určitě. Jdeme na další téma. Já jsem dneska si přečetl článek jeden od francouzského publicisty, který hovořil s úředníkem, policejním úředníkem ve Francii, alžírského původu, který se infiltroval do no-go zón k těm muslimům tam. A to, co tam říkal potom, tak bylo pro mě aspoň teda očekávatelné, ale zároveň pro Evropu otřesné. Existují už místa, kam se nedostanou ani vojáci, protože by museli přijet s tankama, tam píše. V těch no-go zónách tam vládne jiné právo, tam vládnou muslimské zákony a mají vizi. Všechny ty no-go zóny, které se dneska už rozšiřují, Tomáši, na, nejenom na čtvrti, ale na celé oblasti města, tak oni mají vizi, že teď ovládnou půl Paříže, do pár let ovládnou celou Paříž, vyhlásí si tam svého chalífa, protože vyhrajou volby, i zásluhou, a to tam říkal ten policajt, i zásluhou toho násilí a skončil to tím, že pokud nezasáhne armáda s opravdu s těžkou technikou a ostře a nebude deportovat migranty, tak Francie je ztracena. A co na to říkáš? To vidíme to, co se děje za šílenosti teďka v té Americe, ve Spojených státech, v západní Evropě. I u nás to začíná už. Vladimíre, nepřekvapuje mě, že zmiňuji zrovna Francii. Prostě to je situace, která je velmi dobře popsána a já se musím vrátit k tomu a doporučuji každému, aby si to přečetl od Vlastimila Vondrušky knihu Kronika zániku Evropy. Protože tam je to přesně popsáno, i ta Francie, kdy vlastně na modelovém příkladu jedné rodiny je popsán vlastně v horizontu 50 let rozpad Evropy a rozpad těch evropských západních států. A třeba konkrétně ta Francie, no samozřejmě, že oni mají plán takovýmto způsobem ovládnout a rozšiřovat ten svůj vliv prostě na jednotlivá města, oblasti, regiony, státy, aby postupně měli vlastně co největší vliv.
A jak říkáš, pokud není politická vůle to řešit, a v té knize je to také dobře napsáno, protože tam vlastně se ukazuje na neschopnost těch politických elit vlastně přijmout odpovědnost za radikální nekompromisní řešení, no tak pokud nemám chuť to řešit a jenom nečinně přihlížím, no tak tím ukazuji zaprvé svoji slabost, neschopnost a tím pádem dávám najevo tomu nepříteli, že prostě nejsem pro něj žádný protivník a že si mohou dělat, co chtějí. A dělají si, co chtějí. Přesně tak, takže já si myslím, že skutečně, pokud chce někdo si myslet, že je to možné řešit jakousi mírovou cestou, prostě potřásáním si rukou, že bude všechno dobré politickými deklaracemi, no tak je to nesmysl. Prostě pokud má být třeba konkrétně v tomto případě Francie zachráněna, no tak musí dojít k radikální vojenské akci, nekompromisní, jak říkáš, tanky, armáda, prostě jednoznačně zásah. A pryč s ním. Určitě. Protože jinak je to ztracené. Viděl jsem to další video, zeptám se tě, pak se dostaneme k dalším. Ano, ano. Někde, teďka nevím, kde tam jsem viděl video, z Německa jsem viděl video, jak tam útočí na jedno policejní auto, policajti z něj utekli, v dálky svítili, blikali další policejní auta a migranti brali kameny a rozmlátili to, mlátili to auto a nic se neděje. Víš co, to je právě ten problém, že vžij se do role toho policisty. No ano. Ten policista, když by skutečně měl jednat, tak musí vytáhnout zbraň a střílet. Ano. To je prostě normální obrana, nesměj. Jenže on má zákaz. Když on, ten policista, něco takového udělá, byť třeba chvatem nebo jakýmkoliv obraným prostředkem by někoho zneškodnil, no tak se to nakonec obrátí proti němu. Nakonec bude souzen, bude postaven před soud a místo toho, aby byl souzen skutečný viník, agresor a terorista, kriminálník, no tak bude souzen ten ochránce. Samozřejmě. Bude souzen ten ochránce zákona, bude souzen člověk, který chce, aby se dodržoval pořádek. To je ten problém. Takže co udělá takový policista? No logicky se raději sebere, uteče, protože se tím chrání i svůj život a kariéru a třeba i eliminuje nebezpečí, aby šel do vězení. No ano, jenomže to je právě cesta do pekel, tohleto. No přesně tak, ano. Na tom druhém videu si chodil, myslím, že to bylo ve Švédsku, ve Štokholmu, Černoch se sekirou. Jasně, ano. Mlátil do oken, do aut. Nikdo nic se neděje. Ano, další video, jak tam jeden migrant naháněl asi 12 policajtů okolo něj ve Švédsku, ano, to bylo. Ano. Ve Štokholmu. A oni před ním utíkali. No přesně, protože oni neto. Ale Tomáši, copak to nevidí ti lidé, co tam žijí, když oni, když nebudou se bránit, ano, tak ta agresivita těch migrantů bude narůstat. No, problém je samozřejmě zase v tom, že ti lidé jsou neustále zastrašováni. A vlastně, když ti lidé se, když to řeknu, spojí, půjdou do ulic, no tak proti ním ještě vlastně ta policie zasáhne daleko větší intenzitou než proti těm imigrantům, proti kterým se bojí zasáhnout. Ano, nesmí. Nesmí. Ne, bojí, no, oni nesmí. Nesmí. Ano, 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 ale tam je právě o tom to je, proč to ty politické špičky dělají. Oni chtějí zničit vlastní národy. Samozřejmě, já si myslím, že proč? Je to cíleně s tím, jak se to projevuje vlastně v posledních letech. Vidíme to v Evropě, vidíme to prostě všude, řízená migrace, rozklad národních států, rozpad těch tradičních hodnot, prostě všechno ruku v ruce znamená, že Evropa prochází obrovskou krizí, zejména tedy západní Evropa. A my se musíme dneska soustředit na to, abychom ubránili aspoň ty hodnoty a naši kulturu třeba v tom vyšší. No to je právě ono, abychom to zase na druhou stranu, když jsme teďka na začátku nadávali, no nebo nadávali, kritizovali prezidenta Miloše Zemana, že se nedostavil do Moskvy na oslavu konce druhé světové války, tak
Zase mu musím tleskat v tom, když prohlásil, že je potřeba, abychom postavili na hranicích dráty proti migrantům a hlídali je, aby se sem nedostali, protože si moc dobře uvědomuje a vidí. No, vidíme, co se děje prostě ve světě, vidíme, co se děje v Evropě, vidíme to nebezpečí nedávno na řecko-turecké hranici, co se dělo, takže skutečně je to riziko obrovské, nelze před ním zavírat oči, ale bohužel mnozí politici tak často činí, přehlíží to, nebo to bagatelizují, říkají, že vlastně to není nic tak dramatického, že se vlastně nic neděje, ale já skutečně si myslím, že přijde čas zásadního střetu a my opravdu se musíme soustředit na to, abychom tady ty svoje hranice ubránili. A teďka mi řekni ještě jednu věc, Tomáši. Máme tady hnutí ANO, premiéra Andreje Babiše, který nominoval a vyslal do Evropské komise paní Jourovou. Jak lidé, proč lidé, tak v preferencích je vidět, věří panu Babišovi, když se mohou podívat na vystupování a konání paní Jourové proti českému, protinárodnímu, když se mohou podívat na hlasování poslanců, ano, v Evropském parlamentu. Umíš si vysvětlit, proč a kde se v těch lidech bere taková, já nevím, taková víra v toho slovenského Baču? No, já si myslím, že mnozí lidé vlastně nedohlédnou dál než vlastně za svůj pozemek. A vlastně oni si neuvědomují vlastně ty důsledky třeba toho konání v tom Bruselu, jaký to má dopad na nás, pokud tam máme takové europoslance. A zase, ty jsi zmínil paní Jourovou, eurokomisařku, ale vždy třeba pan Babiš vyslal do europarlamentu v minulém volebním období pana Teličku. Ta ano, ano, ten, který nám dojednával podmínky vstupu ano, do Evropské ano. unie. Takže to... S tak ponižujícími podmínkami pro naše zemědělství, že je zlikvidoval a záměrně, ale nejenom zemědělství, ale i průmysl. Ano, takže a tento člověk byl přece v barvách ANO, takže ono je něco jiného, pokud pan Babiš říká, že je pronárodní, že chce hájit české národní zájmy, ale pak na straně druhé to můžeme konfrontovat s těmi jeho kroky, kdy například právě nominoval na post eurokomisařky paní Jourovou nebo tam dává na posty europoslanců takovéto osoby, jako je třeba pan Telička. Ale zase Brusel dělá všechno proto, teď v poslední době, a můžeme to sledovat, aby se vlastně z pana Babiše stal bojovník proti Bruselu. Protože pokud Evropský parlament přijímá rezoluci proti panu Babišovi a můžeme si o tom myslet, co chceme, o jeho podnikání, o jeho pochybných vlastně transakcích, kdy vůbec se dostal tak obrovskému majetku, tak samozřejmě pokud Brusel, Evropský parlament takto veřejně vystupuje proti českému premiérovi, co udělá pan Babiš? No, jednoduše toho využije, protože teďkom bude všem říkat, podívejte se, jak mě ten Brusel nemá rád. Ano, podívejte se, jak já jim vadím, protože hájím české národní zájmy. Takže já jsem ta osoba, která může zachránit naši zemi. Takže on toho využije a vlastně pasuje sám sebe do role protibruselského bojovníka, což je další absurdita, protože pan Babiš čerpal celá dlouhá léta právě evropské peníze a čerpá formou různých dotací. Takže to není žádný protibruselský bojovník za české národní zájmy, vůbec ne. Ale zase, jak říkám, paradoxně mu tímto způsobem vlastně Evropský parlament pomáhá. Ono, teďka minulý pátek se konalo první kolo jednání, bylo to konferenční jednání o tom v podstatě přijmutí toho dluhu. Ano. A ty eurobondy, teď jsem si nemohl eurobondy. Premiér Babiš má doporučení od několika politických stran, aby to nepřijímal. Zatím se k tomu staví tak nějak vlažně. Mm-hmm. A jak ty vidíš
Co by se s námi stalo, kdyby to podepsal pan premiér na té Radě Evropy? A opravdu my jsme se zadlužili strašlivým způsobem u Evropské unie, která by to předala komerčním bankám a mohla by si ty peníze z tohoto úvěru používat tak, že bychom o tom nevěděli. Takže paradoxně by naši daňoví poplatníci mohli platit třeba, já nevím, Rothschildovi do Bank of England, ano, nebo do toho další novou jachtu. No, zase jsme u toho, že vlastně my jsme v pozici toho podřízeného vůči Bruselu a zase to vychází z toho, za prvé, jaké jsme si vyjednali podmínky, jakým způsobem vlastně vůbec došlo v posledních letech transformaci Evropské unie, kdy vlastně se změnil i rozhodovací proces formou Lisabonské smlouvy. Ano. To je další věc, kterou nelze pomíjet. A já si myslím, že pokud chceme vlastně něco změnit, to tak nezbývá nic jiného, než začít uvažovat o vystoupení z Evropské unie. Abychom se nemuseli dohadovat na nějakých radách a vetovat nějaké návrhy přerozdělování peněz a jestli můžeme ty peníze použít na to či ono a bát se, jestli si místo toho postavíme něco jiného, než na co jsou určeny. Prostě já si myslím, že skutečně dneska je problémem v tom, že o těch našich penězích, o těch našich záležitostech se rozhoduje v Bruselu. Jo, a vem si, Vladimíre, kolik naše země potřebuje jiných, já nevím, náležitostí, infrastruktura, budova, dálnice a tak dále. A mně připadá, že jsme se v posledních letech soustředili na naprosté nesmysly formou těch dotací, třeba cyklostezky. Ano, protože na ní na... Na to jsou největší dotace. Ano, a já jedu po Praze a já vidím, jak tam stříkají v centru na křižovatkách, zabírají pruhy pro auta, a místo toho stříkají prostě pruhy pro cyklisty, kde nikdo nikdy nejel. Kde jsem neviděl žádného kolaře, ale je to pěkně ohraničeno, má to barevné značky, krásně vyznačené kolo. Já nevím, kolik se platí za metr nebo za kilometr té cyklostezky, když se jakoby vybuduje. Ale to je zase Potěmkinova vesnice. Ano, že tam se udělá čára, je to. Že se udělá čára a můžeme říct... A je vybudovaná. A můžeme hlásit Bruselu. My jsme, prosím, my jsme vybudovali tady dalších 80-100 kilometrů nových cyklostezek v Praze, v hlavním městě. No, já si připadám opravdu jak v Kocourkově, když jede člověk po tom městě. No, to a to souvisí, Vladimíre, to, o čem se bavíme. O tom financování, o těch penězích, kdy vlastně dochází k tomu, že peníze, které bychom potřebovali na úplně něco jiného, tak jsou používány na nesmysly. Ale zase, já bych byl rád, aby jsme si hospodařili na našem, po svém, a ne aby nám někdo formou Bruselu určoval, kam máme ty peníze dávat. Další věc, která mě teda zarážela, chtěl bych slyšet od tebe, co říkáš na ten šílený dluh 500 milionů korun, vládou to, teda parlamentem to prošlo, ten jsem tady v životě neviděl, když se tady Kalousek zadlužil 120 miliardama, tak to byl dluh jako hrom. A myslíš si, že to je jenom opravdu jenom tím tou karanténou a tím zatrápeným virusem, a nebo že to takhle bylo naplánované? Já mám obavy, že se do toho celkového dluhu, o kterém se bavíme, těch 500 milionů korun, vlastně dneska schovává všechno možné. Že tam je snaha, podle mě, si myslím, prostě financovat i něco jiného, než jenom ty škody a vůbec ty odstranit veškeré ty věci v souvislosti a pomoci vlastně těm lidem v souvislosti s tím koronavirem. Já samozřejmě bych chápal to, kdyby vláda řekla, dluh bude 200 miliard, protože potřebujeme peníze použít na podporu firem, aby se nepropouštělo, tomu rozumím, samozřejmě, ano, to chápu, ale zase ta částka by měla být jednoznačně popsána, kam půjde ta částka, co se z toho bude platit, protože takto je to jakési číslo a do toho se schová vlastně všechno. 500 milionů korun a teďkon, kam to půjde? Kdo z toho bude profitovat? No tam, když se tam, aspoň takhle to tvrdí SPD, že když se tam probírali podrobně tím navrhovaným rozpočtem s 500 milionovým dluhem,
takže tam nedohledali 173 milionů. No právě, a to je to, o čem se bavíme. Nevidí, tady, kam jdou. Kde vlastně si můžeme myslet, že třeba skutečně zadlužení by bylo třeba 200-250 miliard, ale máme tady částku, která může být třeba stejně tak velká, která zmizí někde, ano, v nějaké bublině, nikdo neví kde, zmizí to v černé díře, ze které zase budou profitovat ti, kteří jsou napojeni na různé peněžní toky a bude to platit obyčejný člověk, kterému se potom v následujících letech zase zvýší daně, protože je potřeba dofinancovat to či ono, a skutečně já si myslím, prostě mně to připadá jako další tunel, už tak v to protunelované republice, protože za těch 30 let posledních jsme tady těch tunelů měli nespočet. A já si myslím, že toto je takový koronavirový tunel, kde prostě dojde k tomu, že nám tady zmizí prostě desítky, stovky miliard někde a nikdo neví kde. To je přesně to, co vadí i lidem, kteří se o to zajímají, ale ti prostí lidé, kteří chodí do práce, starají se tady o chleb svůj vězdejší, tak když jsem se s nima bavil, tak teda ne se všemi samozřejmě, rozumím, s někým, ano, tak mi řekl, hele, mě ten dluh státní nezajímá, no, protože ten se mi na mě neprojel, no, povídám, ale ten se ti obrazí v tom, když půjdeš si koupit potraviny, když si půjdeš si bude koupit chleba a nebude stát, já nevím, 30 korun a bude stát chleba stovku nebo 150 korun, no tak pak se to samozřejmě logicky projeví. Nejví. Stejně tak jako zdražující se zelenina, ovoce. Ano, všechno se zdražuje. To je prostě, když to porovnáš ty ceny třeba z února a porovnáš ty ceny dneska, no tak to je secakramenský rozdíl. Ano, tam je v některých komoditách tam je více jak 100% nárůst. Takže ten člověk, pokud se takto vyjadřuje, říká, a mně se ten státní dluh netýká, mně to je jedno. No, to je tak, když to řeknu, pitomý přístup, že prostě to se musí, to takový člověk zaslouží pohlavek a říct, prosím tě, Lojzo, zpamatuj se, protože pokud se nezajímáš o ten státní dluh, nezajímáš se o finance, no tak potom se budeš divit, kam to půjde cugrunt. Prostě jednoznačně. Takže já skutečně to nechápu někdy takový to, jak lidé říkají, a nás se ta politika nezajímá, co mě politika nezajímá, do toho mě netahejte. No politika je všechno, politika je dneska i cena rohlíku, cena energií, cena vody, prostě to je všechno politika. Ti lidé jsou někdy jak úplně zabednění a skutečně nechápu, že si toto neuvědomují ty souvislosti. A pak se budou divit, až vláda přijde za rok a řekne, no musíme snížit to zadlužení, protože je vysoké, musíme vám zvednout daně, zvednout ceny energií. Snížit platy, snížit důchody. Musíme to omezit. A pak najednou lidé budou koukat s otevřenou pusou a budou se divit a říkat, no ale my jsme mysleli, že bude teda jako, že to jako bude nějak jinak. No a pak se budou divit, že? Logicky. No. Tomáši, další věc taková. Lidi všeobecně nemají rádi Senát. Hovořím o tom proto, že za půl roku na podzim budou s krajskými volbami, tak bude volba třetiny i do třetiny Senátu. Ano. Naposledy, když se dovoloval ten senátor místo Kubery, tak tam bylo ve druhém kole snad 9% lidí. 9% tuším, no, ano. Když teďka dělá předsedu Senátu po Kuberovi, ten Vystrčil. Mrňavej pán Vystrčil. Tak ten on se nám vyrostal zase. Jako no, on vyrostl mu ramena. Tak asi si bude vyšší podpatky. Asi. Tak ten byl zvolen, pan Vystrčil byl zvolen, a to někdo tam spočítal, 8144 hlasy. Druhý nejvyšší představitel státu. Ano. 8144 hlasy. Pana prezidenta Zemana, prvního teda, volilo 2,8 milionu lidí. Tomáši, co dělat proti tomu senátu a té v podstatě neinformovanosti lidí, kteří dávají najevo tou neúčastí, že ho nechtějí, ale tak se ho nezbaví? Já si myslím, že se shodneme na tom, že Senát je prostě zbytečný. Naprosto. Jako při rozloze naší republiky, při počtu obyvatel je horní komora parlamentu prostě luxus, nesmysl a je to drahé.
jak jsem říkal už několikrát, nepotřebujeme 1,80 usínajících mrtvol. Na co? Stačí nám těch 200 ve poslanecké sněmovně. Takže určitě jsem za zrušení Senátu, několikrát jsem to říkal, máme to v programu, ale no, co proti tomu dělat? No, samozřejmě volit zase takové politiky, kteří jsou schopni prosadit ústavní změny, to znamená, že se změní ústava České republiky, tak, aby ten Senát byl z té ústavy vyškrtnut, aby ta pravomoc přešla na poslaneckou sněmovnu, na dolní komoru parlamentu. Ale ono to je těžké, Tome. Já vím samozřejmě, že to je těžké, ale... Ústavní zákon musí schválit Senát a u ústavního zákona z veto Senátu nelze přehlasovat. Ale zase myslím si, že určitě je možné iniciovat změny tak, aby prostě došlo k celkové rekonstrukci, když to řeknu té ústavy, tak, abychom se toho Senátu zbavili. Nějakým způsobem. Protože to bychom se třeba tenkrát nezbavili, ani když to řeknu, to by se ani nerozdělilo Československo, kdyby se nepřijali ty zákony. Ano. Prostě je potřeba se na to dívat realisticky. Realistický pohled je, že Senát je zbytečný. Naprosto zbytečný. Protože víme, že u stávajících zákonů, nebo bavíme se o ústavních, ale o normálně takzvaně obyčejných. Prostě Senát může vrátit zákon a poslanecká sněmovna ho přehlasuje. No tak na co je takový Senát? No to je na nic, to je výsměch. Prostě, a jak říkáš, ta účast 9%, no tak to už, to prostě to nepotřebuje další komentář. Ano, přesně. To si myslím, že je naprosto jasné a je vidět, co si občané o tom Senátu myslí. A já chápu, že je to 1,80 přes křesel, kde se zase umístí ti vysloužilí politici, někteří, kteří žádnou funkci nemají. Proboha, ale pokud, a nebo nechme Senát a dejme to jako čestnou funkci. Tak. Jo, nechme Senát prostě a chceš být senátor, dobře, buď senátor, klidně je volme, ale za symbolický plat korunu měsíčně prostě je to jako čestná funkce. Jako čestná funkce. Tak. A uvidíme, kdo z těch politiků bude mít o tu čestnou funkci vlastně zájem. Ano, ano. Proč ne? Jako, to je rozumnější návrh. Jo, takže prostě, protože opravdu já si myslím, že ty vynaložené prostředky na ten Senát, to jsou obrovské částky a my se bavíme o neustálém šetření, no, o rozpočtu, kde je potřeba ušetřit, ale šahněme teda na platy těm politikům, šahněme na platy právě, aby se zastavila ta byrokracie toho státního aparátu, prostě šetřme na těch pravých místech a hlavně nechtějme po lidech, aby to platili zase oni z vlastních kapes, aby oni sanovali prostě rozhazovačné plány politiků. Proč? Já si myslím, že za těch 30 let už jsme tady toho zaplatili za politiky mnoho, že ty částky jsou obrovské a určitě je potřeba, aby dneska taky platili něco politici. A zase jsme u toho. Chybí odpovědnost politiků. Přesně tak. Pokud něco způsobíš, pokud něco zaviníš, pokud uzavřeš špatnou smlouvu a způsobíš státu škodu, no tak prostě by si tu škodu měl zaplatit. Jako každý, který dělá třeba ve fabrice přesně, nebo na silnici, udělá chybu, platí. Určitě. Politici ne. Máš třeba majetek, nemáš třeba způsobí škodu za 10 milionů, máš majetek za 3-4 miliony, no sebereme ti aspoň ten majetek za 3-4 miliony. To se prostě nedá nic dělat, to je riziko toho řemesla v uvozovkách, jak já říkám, na které jsi se dal. To prostě, proč by měla být z politiků jakási vyvolená sekta nedotknutelných, kteří mohou všechno a kterým všechno projde? Já si myslím, že už toho za ta léta bylo dost. A co se týče toho Senátu, tak se podívejme, kolik neúspěšných kandidátů při poslední volbě prezidenta se tam moc upíchlo. Ano. A byli zvoleni, já tomu říkám vždycky, že byli zvoleni vlastníma rodinama. Ano, samozřejmě. Jo, protože Drahoš. Já jsem se ptal senátora Doubravy, kolikrát vystoupil za tu dobu, co tam byl zvolen. Ani jednou. Protože on neví. Jo, on je nevím. pan Hilšer. Ano, ano. Další tam je Fischer. Ano. Jo, no, pak jsou tam ještě větší exoti, jako pan senátor Láska. Ano, ano. Ale teďka ještě jednu věc. Ano. Já jsem kdysi na toto téma hovořil s jedním politikem z ODS, to bylo ještě před přímou volbou prezidenta. Mm-hmm.
jmenoval se Vlastimil Tlustý. A on mi říkal, senát tam musí být proto, že když se volí prezident, tak aby nemohl být pat. Jo, 200 poslanců a 81 senátorů, musí to být liché číslo. Ale to mělo svou určitou logiku. To by bylo ale samozřejmě, pokud by nebyla přímá volba prezidenta. Pokud by nebyla přímá volba, ale teď, co je přímá volba prezidenta, tak tato podmínka senátu padá. Ne, upřímně, když se zřizoval senát a vlastně dělala se ústava České republiky po rozdělení Československa, ten senát měl jednoznačně jenom absorbovat ty politiky, na které nezbyla žádná funkce. Ano. Ten neměl jinou... Aby se to vůbec tam rozdělení republiky, aby se odhlasovalo. Aby právě ti, kteří, když budete pro to hlasovat, rozdělí se Československo, máte slíbenou funkci, že půjdete do toho senátu. Prostě takovýmto způsobem se obchodovalo a takovýmto způsobem vlastně vznikal ten senát. To byla jediná jeho funkce. Od začátku trafika. Přesně tak. Od začátku trafika. Jdeme na další problém, který my jsme si mohli trošičku... A to je nebezpečí vzniku války. Já jsem tady hovořil s vojenskými odborníky na různá témata, co se týče toho válečnictví a vojenství. A zatímco před nějakým časem to bylo velice třaskavé na Ukrajině a východní Ukrajině a Rusku, dneska to vidím jako velice obtížné a velice nebezpečné z pozice Turecka. Dokonce jsem dneska četl, že unikli, nechtěně unikli z tureckého nějakého štábu, a znova nevím, jestli to pravda je, četl jsem to, napsal to nějaký Francouz, tam jsou plány napadení, vojenského napadení Řecka. A moje otázka zní, Tomáši, já tomu nerozumím, protože ptám na to, abys mi to vysvětlil. Jak je možné, že Turecko není členem Evropské unie, Řecko ano, jsou oba dva členové NATO, ano. Teď tam haraší Turecko na Řecko zbraněma, provokuje jak může, a Evropská unie ani slovo, nebo když tak jenom takové vyjádří podivení, ano. A na to mlčí jak zařezané. Jak to vidíš ty? Proč to Řecko odepisují? No, protože oni odepisují z toho důvodu, protože to Řecko se brání, brání se té invazi migrantů. Turecko tam chce, aby migranti mohli nekontrolovatelně proudit do Řecka, tím pádem do Evropy, do Evropské unie. To je cíl Turecka. A samozřejmě Řecko to nechce. Řecko se brání, postavilo tam dobrovolníky, opravdu nekompromisně ty desetitisícové davy tam zastavují. A to, že jim nepomůže Evropská unie ani tou slavnou armádou Frontex, nebo jak se to jmenuje, to se nedívím, protože to je Evropská unie neschopná. Ale Frontex ten dováží ještě navíc. A přesně tak, ale... že tady mlčí NATO, když dochází vlastně jednoznačně k válečnému třaskání dvou členských států Severoatlantické aliance, no tak to ukazuje vlastně, že té Severoatlantické alianci vůbec nejde o Řecko, a jestli jim jde o Turecko, nevím, ale hlavně Severoatlantická aliance se vlastně v posledních letech soustředila pouze na prosazování amerických zájmů a na to, aby vlastně pomohli likvidovat v rámci ekonomických cílů stabilní režimy, jako byla třeba Sýrie, a rozvrácení dalších zemí, jako byl Afghánistán, Líbie. Prostě tam jde o obrovské Irák, tam jde o obrovské zásoby ropy, o ekonomiku. Prostě. Takže podle mě je NATO dneska takovým, když to řeknu, vojenskou organizací právě Spojených států k tomu, aby Spojené státy získávaly takovýmto způsobem ekonomickou moc a dostali se tam, kam by se jinak nedostali. Samozřejmě smutné je to, že se v Evropě nenajde, v západní Evropě už vůbec ne, ale třeba i u nás, když třeba nemyslím prohlášení třeba prezidenta Zemana, ale vláda by měla říct jednoznačně, stojíme za Řeckem. Když budete chtít, pomůžeme vám, třeba i vysláním dobrovolníků. Prostě udělat nějaké gesto.
aby bylo vidět, že nám záleží na obraně Evropy, na obraně hranic před migrantskou invazí. To je důležité pro udělat, si myslím. Zatím se to neudělalo, poslali tam 7 policajtů, který šli ještě pomáhat, nebo instruovat, byli došli do Frontexu, a to je ano. dopravní kancelář pro migranty. Emmanuel Macron je teďka docela ostře proti NATO, protože prohlásil, že ta poslední akce ukazuje na mozkovou smrt NATO. Mm-hmm. Jedná se o to, že je Evropskou unii a vůbec embargo na dovoz zbraní do Sýrie, mm-hmm. a vůbec tam do toho třaskavého území. A tam jezdí cizí lodi, teď tam jela, myslím, že tanzanijská loď pod vlankou mm-hmm. Tanzánie, vezla tam zbraně, těžké zbraně. Ano. Hlídali turecké fregaty, a když podle sankcí a podle práva francouzská fregata tam zastavovala tu tanzanijskou obchodní loď, aby ji zkontrolovala, eventuálně tam nepustila, tak je byla zaměřená několika těma fregatama, no tak se otočila a odjela teda pryč, protože od něj neměla šanci, ale ostatní ty lodě, které tam byly z toho NATO a z těch států, neudělali nic. No, samozřejmě, protože my musíme rozlišovat na zbraně hodné a zbraně zlé. Ty hodné zbraně jsou ty, které jsou pro ty teroristy, které slouží k vraždění nevinných civilistů. To jsou ty hodné rozbíjení těch stabilních režimů. To jsou ty mírové zbraně, demokratické zbraně. Ano, protože oni zabíjejí mírově a zabíjejí demokraticky. V rámci demokracie, obrany těch lidských práv a podobně. Takže to jsou ty hodné zbraně. A pak jsou ty zlobivé zbraně, které jsou právě pro obránce těch skutečných národních hodnot, vlastní země a podobně. Takže není munice jako munice, máme tu hodnou munici demokratickou a pak máme tu zlou, která je ta na obranu těch národních před těmi migranty, vetřelci. A to se nesmí. To se nesmí, samozřejmě, to určitě ne. Kdyby byl býval ještě žil teď v současné době bývalý prezident Václav Havel, tak by o současné situaci tady v té Sýrii tak by řekl, že ty zbraně se tam vozí pro humanitární potřeby. Ano, přesně tak, humanitární bombardování, prostě v rámci humanity, ochrany lidských práv a podobné takové ty nesmysly, které jsme slýchali právě v celá ta dlouhá léta. Poslední zpráva, která mě zase potěšila. Ano. Já jsem vždycky si říkal od doby konfliktu v Jugoslávii, tak jsem si vždycky říkal, jak je možný, že trestají třeba ty srbské vojáky, srbské generály, srbského prezidenta, kterého tam nechali umřít schválně. Ano, přesně tak. Toho, jak se jmenuje ten generál, který tam Mladič. Mladič, tak tam nechali, ještě tam je víc. A jak je možné, že si všichni potřásají ruce s Hašimem Tačím, který byl vrah, obchodoval s orgány, obchodoval s drogami, vybudoval kosovskou drogovou cestu, a teď ho Evropský soud ve Štrasburgu obžaloval v nepřítomnosti. Co na to říkáš? No, já to vnímám samozřejmě jako pozitivní zprávu. Ale teď je potřeba, aby ta pozitivní zpráva byla přetavena ve skutek. To znamená, aby byl opravdu nejenom obžalován, ale aby byl postaven před soud a taky odsouzen. Protože myslím si, že těch důkazů o jeho zločinech je mnoho. A myslím si, že, jak říkáš, je to člověk, který byl zapleten do obchodu s lidskými orgány, drogy, prostě vybudování mafie. To všechno jsou jasně prokazatelná fakta. A je smutné, že k tomu dochází až nyní s takovým odstupem, když právě bylo odsouzeno, a vlastně ani neodsouzeno, protože bývalý srbský prezident Miloševič zemřel ve vězení, aniž by byl odsouzen. No, protože báli, že ano, by se obhájil. Samozřejmě, takže tam si myslím, že je velice smutné to, že mnoho těch Srbů
tam bylo ve vězení a ještě je ve vězení a právě se to vyhýbalo do dnešního dne třeba takovému zločinci, jako je pan Tači. Takže já bych si přál, aby to bylo, jak říkám, přetaveno ve skutečné odsouzení, ale uvidíme. Já jsem trošku skeptický k tomu, protože víme, jak to chodí v Evropské unii a v té Evropě vůbec. Takže není zločinec jako zločinec. A uvidíme, nakolik se teda to projeví vůbec, jestli odvaha toho prokurátora obžalovat bude skutečně akceptována právě i třeba soudem, aby se to projevilo ve skutečně odsouzení. A já se zeptám, kde pak je ta velká vojenská záchrana Spojených států, které musela se rozpít Jugoslávie? No samozřejmě, ano, ano. To je přesně ono, ano. Takže právě proto si myslím, že on tam není a on se tam nikdy nedostal. Samozřejmě, přesně. Na rozdíl třeba od Karadžiče, ano, který ano. Ho naháněli, buchu jak dlouho. Další věc je v tomto, protože mi to vadí. Tady se řve, neustále se řve anexe Krymu. Ruská federace ano, anektovala ano, ano. Krym. Tam se postupovalo přesně podle mezinárodního práva, podle ukrajinské ústavy, ale Kosovo se odtrhlo od Srbska, aniž by bylo referendum, jakkoliv, kdekoliv, naprosto neustavně. No, Vladimír, to je právě to, na co neustále narážíme, to je ten dvojí metr. Protože Kosovo samozřejmě vyhovovalo, Západu vyhovovalo Spojeným státům, Madeleine Albrightová tam byla také zapletena do různých obchodů, její rodina, kšefty, prostě víme, jak to je. Ale tak proto se to samozřejmě akceptovalo a nikdo proti tomu nic neměl. A když se odtrhl Krym a občané vyjádřili svobodnou vůli svým hlasováním v referendu, 98% nebo kolik jich hlasovalo pro odtržení od Krymu, no tak je to normálně legální krok. A zase, když se chtěli odtrhnout Baskové od Španělska, tak co se dělo v Barceloně? Tak to prostě jakým způsobem zasahovala španělská armáda? To jsou prostě zase dvojí metry a já říkám, že to se vymstí, pokud západní státy vlastně přivírají oko nad jedním, no tak pak se jim to může objevit okamžitě doma. Okamžitě se jim objeví, no, se jim to už objevuje. Samozřejmě, přesně tak, takže to je ten dvojí metr, který prostě způsobí ty problémy, že pak to mají doma a neví najednou si s tím rady a dost se diví. No, na druhou stranu, tam, co se týče té Ukrajiny, já se nedívím těm Američanům, že byli naštvaní, oni už tam študovali plány. Přesně, oni tam chtěli mít svoji flotilu. Ruské základny námořní. Přesně, tam jako, já si myslím, že za mě zase, bez nějakého prostě ideologismu, Rusko zareagovalo vojensky správně. Jednoznačně, protože eliminovalo nebezpečí, ke kterému by tam mohlo dojít. A zase, to bychom se museli vracet do historie, kdy Krym daroval prostě bývalý prezident Nikita Chruščov 53. Ukrajině. Takže to jsou zase historické sekvence. 54. To jsou zase historické sekvence, které tady jsou jasně. A že drtivá většina lidí prostě vyjádřila svobodnou vůli chtít se vrátit k Rusku, připojit k Rusku. Prostě je to tak, jak to je. Jinak ale tam Rusové vůbec nemuseli využívat žádnou vojenskou nátlak, protože podle smlouvy, když vznikla Ukrajina, když se rozpadl Sovětský svaz, tak tam to měli garantováno. Tam měli garantováno smlouvou, ano. Že tam bylo 34 tisíc vojáků v té základně námořní a v době referenda a před ním tam měli jenom 24 tisíc, 22 až 24 tisíc vojáků, takže ani nenaplnili ty kvóty. Na druhou stranu, máme 8 hodin, dáme si přestávku a ještě bych se potom po přestávce vrátil tady k tomu problému Ruska s jednou otázkou na tebe. Doufám, že ji přes přestávku nezapomenu. A vy, vážení přátelé, můžete psát na pana Vandase, Tomáše Vandase, můžete psát dotazy na SMSky a nebo i volat na číslo ve čtvrt na devět ovšem 731 720 756 a já, telefon bude zapnutý samozřejmě a já už vidím, že jste někdo už volali, tak to teďka ještě nevolejte, až ve čtvrt na devět. Budeme tady připraveni. A píšete SMSky, takže
Začneme hned číst, protože dobře, to bude asi hodně. Teď už si dáme pár písniček a první, když jsme mluvili o té svobodě, Tomáši, tak si dáme starou písničku od Karla Haschlera Svoboda je svoboda jako první. Určitě souhlasím. Tak máme po přestávce. Já ještě jednou vítám předsedu Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáše Vandase. Tomáši, ještě jednou ti přeji dobrý večer. Ještě jednou hezký večer všem posluchačům Svobodného rádia. Tak a protože jsem chtěl ještě něco povídat, ale těch otázek je moc, tak se nebudem zdržovat. Vezmeme to rychle. Vezmeme ty otázky, které tady máme. A teď už můžete taky telefonovat, předtím ne. Tak já tady jenom si vemu tu první, která přišla. Tak, dobrý večer do studia i všem posluchačům. Chci pochválit silného vlastence pana Vandase a poděkovat mu. Jestli jsem pochopil jeden z vašich minulých vystoupení zde na Svobodném rádiu správně, tak se chystáte v parlamentních volbách jít cestou německé Pegidy a podpořit SPD. Po právu vám tak patří obrovský obdiv. Jste snad největší vlastenec ze všech, co vystupují na Svobodném rádiu, a doufám, že se k vám přidají i jiné menší strany. Podle mě budou příští volby poslední rozhodující a pokud se to nezmění příští rok, tak už nejspíš další šance nebude. Velice mě mrzí, že má na vás jiný názor jak pan prezident, tak i když si v minulosti se vyjádřil pan Okamura, že by s vámi nespolupracoval. Snad se i toto vyjádření změní, chci v to věřit. Každopádně děkuji za všechny vlastence, že alespoň vy nejdete cestou rozdělování společnosti a nelpíte na korytech. A malý dotaz ještě. Myslíte si, že by nynější snaha schodku 500 milionů mohla alespoň trochu uškodit ANO a Babišovi a nahrát tak alespoň ještě trochu víc SPD k lepšímu výsledku? Děkuji za odpověď. Ptá se posluchač Michal z Moravy. Tak to mi. Já děkuji panu Michalovi za prvé za ta hezká slova, která mi řekl nebo napsal. A co se týká toho, abych začal od konce od toho schodku, no já se obávám, že právě ten schodek v té první fázi, tak jak je teď koncipován, tak především půjde, aby vlastně ještě pomohl panu Babišovi získat větší preference, protože ty peníze budou směřovány tam, kde jsou samozřejmě potřeba, je to otázka seniorů, otázka zaměstnanosti, ale obávám se, že mnoho lidí si vůbec neuvědomí, že vlastně tím pádem se dostáváme do velkého nebezpečí, dluhové pasti a podobně, a já bych byl rád, aby se to projevilo spíš tak, že lidé procitnou a začnou volit spíš jinak než pana Babiše. To, že jsem se několikrát vyjádřil, že respektuji výsledky voleb, neznamená, že se mi líbí, že pan Babiš tady vládne a jakým způsobem vládne. To je prostě samozřejmě odlišné, ale respektuji výsledek voleb, to je zase druhá věc. A ještě se vrátím v krátkosti k tomu dotazu v těch parlamentních volbách. Předně, příští rok v parlamentních volbách bude skutečně o zásadní střet a já chci udělat vše proto, aby došlo ke sjednocení těch stran ve smyslu národních tedy nebo národních organizací subjektů, abychom skutečně dosáhli výborného výsledku jednoho subjektu. Já myslím, že uděláme všechno proto, co je v našich silách. My skutečně nelpíme na funkcích ani na pozicích. Já jsem to několikrát řekl, že mě politika neživí, takže já nemám potřebu v tomto směru něco měnit. A máme ještě více než rok, rok a čtvrt do parlamentních voleb. Já myslím, že bude ještě určitě prostor i pro jednání, i pro to, aby někteří, kteří třeba se o mě dříve vyjadřovali negativně, tak aby změnili názor, protože já si myslím, že každý, kdo mě pozná osobně, tak snad dojde, podle mě jsem přesvědčený, že jsem naprosto normální člověk a já bych si přál, aby to poznalo co nejvíce lidí. A aby si nemysleli, že chodíš a žereš děti. Ano, a že běhám po Praze s baseballkou a mlátím prostě kdekoho na potkání. A mě teda taky mrzí názor pana prezidenta Zemana, který samozřejmě nemůže vědět všechno a je ovlivněn tím, co mu dávají do těch svodek. Takže samozřejmě to mě taky mrzí. A o té podpoře to je něco fantastického, protože
jste jediná strana, Tomáši, která s tímto přišla. Ty ostatní strany sice volají po spojení, ale ono to spojení té opozice jde buď tím, jak to chtějí oni, to znamená dostat se na volitelné místo kandidátky SPD, anebo taky druhou stranou, to znamená říct, my nebudeme kdo voleb a řekneme našim příznivcům, aby volili SPD. To je taky spojování. Samozřejmě. Ale těch stran zatím se žádná neodobila. Já doufám, že se ta situace nějakým způsobem vyvine. Já si myslím, že je potřeba se na to dívat realisticky z pohledu každé politické strany, zmapovat si, jaké máme možnosti úspěchu či neúspěchu a podle toho také postupovat, protože my si musíme uvědomit, že parlamentní volby to je úplně něco jiného než třeba komunální volby nebo krajské volby. Prostě to je zase to je něco jiného. Takže v tomto směru je potřeba i k těm parlamentním volbám postupovat právě trochu odlišněji. Ano. Jdeme dál. Zdravím vás oba pánové. Pan Vandas to trefil přesně. Dokud bude Babiš vlastnit Německu fabriky a bude se klanět Merkelbábě, bude i z nás dělat blbce, co jen žerou ty jeho potraviny založené na chemii a Braigl, co tam dává. Děkuji za váš názor, píše Libor Solomouce. Já myslím, že to asi podepíšu a usmívám se tady a já jsem rád, že lidé se vyjadří takovýmto způsobem, protože ono někdy to ostřejší slovo je prostě potřeba a popsat to pravým českým slovem je také nutné, takže já s tímto názorem posluchače naprosto souhlasím. Já bych jenom doplnil, já jsem tady kdysi měl pana Velebu, který byl za stranu Zemanovců, ano. Byl to senátor, ano. A bavil jsem se o Řepce a pan senátor tehdy řekl, ale teď ono to není velké procento z té orné půdy. A já jsem se kdysi, je to už řada let, podíval na percentuální rozdělení osetí Řepky v jednotlivých evropských zemích. A to naše malé procento, já nevím asi 17%, tak bylo z celé Evropy největší. Několikanásobně největší. To znamená, že my jsme tady evropská velmoc v Řepce. Ano. A proč? To je ten rozdíl. A proč asi? Ano. Kdo z toho, má? Tak, jdeme dál. Jo, a co ještě o těch potravinách? Potraviny. Já bych si přál, abychom měli za prvé potraviny zdravé, abychom měli vlastní potraviny, abychom byli potravinově soběstační, protože bohužel tady za poslední léta došlo k tomu, že vlastně jsme se zbavili zase potravin, vlastní výroby potravin, jsme závislí na dovozu, vidíme, jakým směrem to směřuje hlavně v tom ovocnářství a zelinářství, tam si myslím, že to je naprosto jasné a projevuje se to cenově, takže já bych si přál návrat ke kořenům, přál bych si, abychom se tomu začali věnovat důkladněji a samozřejmě to ale také musí být motivováno určitou finanční politikou, tak abychom věděli, že se to vyplatí a že ten člověk, když to bude pěstovat, takže za to bude samozřejmě mít také náležité peníze. A já bych tomu zase jenom doplnil jednu věc. Já jsem četl včera, mám takový dojem, na Novinkách, dlouhatánský rozhovor s nějakým zemědělským ekonomem, který tam pořvával, že potravinová soběstačnost v dnešní době je naprostý nesmysl, že by to poškodilo konečného spotřebitele, jo, a takovýhle ty, že si musíme uvědomit, kolik by stály brambory a takovéhle věci. Já říkám jinou věc. Ptám se tě, Tomáši, jestliže my teďka jíme brambory, které se dříve dávaly jako krmné, ano. Myslím kvalitou, ano. Tak co, ale máme je, to je pravda. Jsou drahé, jsou dražší než ty banány, o kterých sluníčkáři formuluje. Ale umíš si představit, že by nám někdo řekl, tak pánové a dámy v České republice, vy nechcete migranty, no tak my vám nebudeme dovážet žrádlo. Ale víš co, Vladimíre, zase jsme u toho, že to není žádná nerealistická vize. To, o čem teď hovoříš, to se klidně může stát. Přesně tak. To může někdo prostě s tím přijít a při nějakém jednání řekne, jo, tak pokud vy neschválíte kvóty na migranty,
no tak my vám omezíme dodávky potravin a uvidíte, jak to bude vypadat u vás. Takže samozřejmě ta vydíratelnost a vlastně ta závislost je naprosto špatná. Já bych si skutečně přál, aby toto se změnilo, ale to se musí zase změnit to politické klima a politická situace. Takže ono všechno souvisí se vším. Tak já ještě bych k tomu, co jsi říkal teďka, řeknu, že to... Tak, teď je mu telefon, pak to nevím. Tak, dobrý večer, slyšíme se. A dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme, ano, povídejte. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás, zdravím vašeho hosta, Kondase, i všechny posluchače rádia, Svobodné rádio. Já mám takové dva dotazy a jednu připomínku, jestli můžu velmi z rychlosti. Na začátku, jak jste se, pánové, bavili o tom, o těch kontrolních způsobech, tam ty čipy a tady tyhle ty věci. Napadá mi ještě jedna věc, jako která samozřejmě velmi, velmi si myslím, právně jste rozklíčovali to, jakým způsobem na to půjdou, to znamená velmi polehlivý. Ve znamení toho, že to těm lidem má vlastně pomoci a že jim to bude pomáhat a tak dále, to už vidíme dneska u těch aplikací. Napadá mě, dneska, když dneska vyhledáváte nějaké zboží na internetu, tak samozřejmě stačí se někam podívat třeba na sekačku, na trávu a potom už v dalších týdnech na vás vyskakují různé cookies, kde na všech možných stránkách na vás vyskakují ty okna o těch sekačkách a tak dále, takže jsme jakoby mapováni těmahle cookies aplikacema internetovýma a už vlastně dochází k nějakému profilaci toho spotřebitele nebo toho zájemce. Tady ty čipy můžou klidně, jak jste říkal v tom omezování, že jste říkal, pane Kapale, že nebude poslouchat ten člověk, tak se mu teda jako třeba řekněme zakáže nakupovat, že? Myslím si, že by to třeba mohlo dopadnout i tak, aby to bylo prostě velmi měkké, že se mu třeba budou zakazovat jisté jakoby výrobky, řekněme, pro jeho jakoby zdraví, jo, jako v tom pohledním systému, že jako vlastně to není zákaz, ale je to pro to dobro toho člověka. A když by neposlouchal ten systém, nebo by pro ten systém nějakým způsobem škodící nebo neúplně pohodlný, tak se začne v jeho, jako v dobrém jménu toho, že se to dělá pro něj, tak vlastně by se mu začalo omezovat nákup jistých, jakoby, škodlivých věcí, která ta společnost nebo ten systém vyhodnotí, že by mohly být pro ně jakoby škodlivé. Že? Co si o tom to myslíte? No tak já si myslím, že ta myšlenka není vůbec od věci. Samozřejmě to pokračuje v těch intencích, o kterých jsme se bavili v první části pořadu, kdy samozřejmě, jak říkáme, může docházet k omezování osobní svobody tím způsobem, že se tedy může omezit platební schopnost nebo neschopnost na několik dnů, ale samozřejmě to, co říkáte, tak je zase něco, co může být naprosto reálné a může to nabývat konkrétní obrysy. Takže já bych si myslím, že to není nic od věci a je to něco, co může klidně být. Já bych tomu jenom dodal ještě jakým zvykem, že myslím, že to byl dánský europoslanec nebo eurokomisař, který navrhuje přijetí usnesení, aby se mnohonásobně zvedly daně na maso, vepřové maso, protože je nezdravé, ano. A na tučná jídla. To znamená, že kdyby si někdo chtěl koupit třeba špek, ano. Tak tam bude třeba 200% zdražení, protože to je škodlivé zdraví. Takže to, co jste říkal, tak je v celku logické, i tak se to může dělat. Ano. Takže v opačném případě můžeme říct, že to maso tomu člověku bude zakázáno nakoupit. Ano, tomu, přesně to, tak, ano. Ano, ano. To je jeho dobro jako a v jeho zájmu. Ano, vlastně, ano. Tak, další věc ve zrychlosti, teda, když jste mluvili o tom, že teďko tam vlastně víme, že tam je ten příliv těch migrantů, jsou tam už druhá, třetí generace tady těch lidí, kteří jakoby se neslučují s tím systémem v Evropě a s tou kulturou a se vším, co se tady jakoby vyvíjelo po to tisíciletí. Jak byste teda, pane Vandasi, oba dva, jak byste zhodnotili tu situaci, že pokud teda, jak jste říkal, tady ano, je situace, kdy se musí prostě tvrdě zasáhnout, pokud chceme nastavit nějaké změny a čím později, tím hůř, tak musí dojít k nějakému radikálnímu řešení, jak jste říkal, bohužel, nechci tady jakoby takhle opakovat, ale je to fakt jako radikální. Jak byste teda řešil tu situaci, že tady opravdu už vyrostli ti lidé, kteří se tu narodili v té Evropě a jakoby tam to není úplně to samý, jako jo, jestli tam někdo jakoby teďko připutoval, byť mu to třeba Evropská unie povolila nějakým pseudo
povolením, ale jsou tady lidé, kteří prostě na tom místě narodili, takže by tak řečili toto. Jasný, toho, jasný, toho. Otázka je jasná, já bych poprosil o stručnost, protože vás je hodně, takže na to odpovíme a děkuji za telefonát, poslouchejte to v rádiu, prosím. Já si myslím, že tady je potřeba jasně definovat, že pokud ten člověk nehodlá respektovat zákony té země, kde žije, pokud se podílí na terorismu, na trestné činnosti, jakýmkoliv způsobem prostě ohrožuje státní zřízení a vůbec fungování toho státu a nehodlá respektovat to fungování toho státu, no tak potom, ať se vrátí do země svých rodičů, svých předků a prostě já bych nekompromisně deportoval všechny, kteří nechtějí být v té, nebo nechtějí respektovat evropské tradice, kulturu, zvyky, nehodlají se tím řídit, nehodlají prostě nějakým způsobem opravdu žít ve společnosti tak, jak ji známe my, no tak ti lidé tam nemají v té dané zemi co dělat. Já si myslím, že nikdo nechce nikomu upírat právo žít. Myslím si, že třeba konkrétně v České republice menšiny mají třeba zajištěna práva, pokud oni respektují prostě zřízení společnosti, my respektujeme menšiny, ale pokud by se ten člověk třeba podílel na trestné činnosti, dělal by teroristické činy, nějakým způsobem by ohrožoval to státní zřízení, tak potom by nezbývalo nic jiného, než bez ohledu na to, že vyrostl v té dané zemi, tak ho deportovat do země původu. Já bych to řekl ještě Tomáši jinak, protože samozřejmě tenhle ten problém, o kterém pan posluchač mluvil, je známý z Německa. Ano. Tam už je třetí generace Turků, muslimů, a patří k těm nejradikálnějším a největším, řekl bych, ničitelům. Tam je velice jednoduché řešení. Oni už jsou německými občany, oni se tam narodili ve třetí generaci. To znamená druhá generace Němců. Ty první byli přišetří. Ale musí platit zákon pro všechny. Přesně tak. Jestliže na německé protestující matky s dětma a rodiče, kteří protestovali tehdy v tom Lipsku proti tomu znásilňování migranty a zabíjení té holky, ano, tak vyrukovala tvrdě policie, ale proti demonstraci muslimů nezasáhla, tak musí zasahovat padni komu padni. Nekompromisně. Jestliže jsou tam rodilí Němci muslimského vyznání, tureckého původu například, ano, a budou dělat brajgl, tak budou také chyceni, souzeni, potrestáni. Je to velice jednoduché, ale musí se chtít. Prostě právo musí platit pro všechny, stejně, bez rozdílu. Přesně tak. Tak jdeme dál. Dobrý podvečer, pánové. Nedávno odhalili západoněmečtí soudruzi sochu Vladimíra Ilíče Lenina, která pochází od nás z České republiky. Co na to říkáte? Kde asi udělali němečtí soudruzi chybu? Díky, Marek od Pardubic. Velice trefný dotaz. No, já myslím, že to velice názorně ukazuje, kam se vyvíjí ta celá slavná západní Evropa. Protože my neustále slýcháme z úst našich vládních politiků celé polistopadové období, že patříme na západ, že patříme vlastně do západní civilizace, ze západní společnosti a ejhle, ono najednou dochází k tomu, že v západním Německu se staví socha vlastně Vladimíru Iliču Leninovi, takže strůjci bolševické revoluce. Přesně a jasně, západ v dnešní době je prostě ve stylu neomarxistických tendencí. Dalo by se říci, že to jsou ještě radikálnější jedinci, organizace, než byli kdysi komunisté třeba u nás. A tam skutečně dneska jsem třeba, nevím, jestli jsi to Vladimíre četl, zaregistroval, jak píší v Německu, že už zjistila tajná služba, že se připravuje seznam nepohodlných osob, že se radikalizuje ta levice natolik, že prostě vznikají takovéto seznamy. No něco to signalizuje a upřímně, já na takový západ patřit nechci.
To určitě ne. Já si myslím, že teď si musíme vybrat tu naši cestu, cestu svobody, skutečné demokracie a cestu národní. To je naše cesta, nikoli v ten západ, kde vstyčují sochy Leninovi. Já jsem teda to taky přečetl s úsměvem, protože oni, my jsme si to prožili, oni ne. Ano. Tak si to musí prožít teď. Ale co se týče těch seznamů, tak jsem to také četl a musím říct, že ty seznamy u nás existují také a dokonce na ně česká eurokomisařka paní Jourová vyčlenila 5,1 miliardy korun v přepočtu na české koruny. A to na neziskovky, ano, které budou takové seznamy dělat a řeknu práskat to určitým Jandům a Romancevovým. A takže ty seznamy se dělají tady taky. Nehledě na to, že Biska má seznam, poměrně obsáhlý seznam takzvaných extremistických stran, kde má dvě, kde jsou dvě oddělení. Jedné strany, jedné, v jednom oddělení jsou strany, kde je třeba DSSS a ta zatím je napsáno, to je v tom oddělení nebo odboru nebo oddílu, že to je extremistická strana v rámci zákonů. Ano. A pak jsou extremistické strany, které ten třeba svým vyjadřováním to překročí a proti ním se vede už jednání o jejich zákaz. To, co jste si zažili, ano, s původní dělnickou, ano, stranou. Takže nic nového pod sluncem. Já myslím, Německu, že se tam na nějakém seznamu potkáme, Vladimíre. No tak my tam jsme taky, no, ano. Tak určitě. No, takže je to tak. A co se týče toho Vladimíra Iliče Lenina, ono totiž by to chtělo trochu tu historii studovat. A vážení přátelé, já jsem si přečetl knihu Jiřího Šifrína, jmenuje se to Bůh synergie. Synergie znamená dohodování nebo Bůh dohody, souznění, kde se píše hodně podrobně i o tezích a myšlenkách Vladimíra Iliče Lenina. A já jsem byl překvapen, že to, co mě učili z mládí ve škole, takže ono to bylo jinak. Takže lžou současní negativně a lhali minulý zase příliš pozitivně. Tomáš, i ty to musíš vlastně. Já si myslím, že jsem to taky sežil. Tak, jdeme dál. Ano, Brusel záměrně dělá svým jednáním z Babiše otloukámka a tím mu přihazuje další soucitné voliče, protože Brusel loajálního člověka v České republice potřebuje na... Tak, tady to už není dokončené. Potřebuje Iva, píše. To je to přesně, o čem jsme hovořili. To, o čem jsme hovořili, já si myslím, že to není potřeba více rozebírat. Prostě Babiš takovýmto způsobem z toho bude profitovat a bude mu to určitě přihrávat hlasy naivních voličů. Ještě jednou, já jsem se o tom, se k tomu, ano, chci vrátit, Tomáši, s otázkou ode mě zase. Není to ono také tím, že oni z něj toho otloukánka dělají mainstreamoví novináři, Česká televize, pan Minář, který mu dělá ohromnou službu. Já se dokonce obávám, jestli pan Babiš pana Mináře neplatí. Protože to, co mu dělá za reklamu, tak to je něco úžasného. A je, není to tím, to je ta moje otázka, že český člověk vždycky straní slabšímu to, a tomu, komu se ubližuje. To samozřejmě může být určitě pravda, protože vlastně, jak říkáš, novináři si vlastně dělají z premiéra Babiše cíl a je jedno, jestli informují o jeho komunistické nebo agentské minulosti, jestli si dělají srandu z jeho vyjadřování, jeho vystupování na sociálních sítích, jestli pranýřují to, čemu je nyní vystaven z toho Evropského parlamentu. Ruku v ruce to prostě dohromady vytváří obraz toho člověka, na kterého se neustále útočí ze všech stran a zcela logicky prostě člověk, obyčejný člověk, jak já říkám v uvozovkách, tak potom má pocit, že ten člověk vlastně je terčem ze všech stran a že je potřeba se ho zastát, protože on vlastně, ten člověk, není špatný, když nám
přidává na důchody, baví se s námi přes internet, čau lidi a podobně. Takže samozřejmě já si myslím, že čeho je moc, toho je pak příliš. Tak je to tak. Máme telefonní rozhovor. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Pozdravuji vás, pane Kapale a pana Vandase. Hezký večer. Děkuji vám, přesně jste řekli tu pravdu. A to on dělá celou dobu, Babiš. To, co je ve vládě, tak všichni v té vládě, co jsou tam, kromě SPD a vy, tak oni všichni hrají pro něho. Všechny neziskovky, sluníčkáře, teďkom začal Brusel. Pamatujte si, že ano znamená ne, ne znamená ano. To je tak podvodník, že byste se, no vlastně vy to víte, tak já zase blbě mluvím, promiňte mi. On je opravdu, on to tak krásně hraje si jen kvůli pitomým dotacím, on nechá zabít celou Českou republiku. I s těmi dluhami, co si chce nechat, co to tam chce podepsat, tak nás bude likvidovat brýlej národ. A budou chtít nás udělat podřadný, že by budeme muset zdrát jedině do Maďarska nebo někam. Já nevím, ale přesně toto on je a už začíná aj tam. V Bruselu si jim to nakecal, aby ho začali tamhle litovat a on, aby prostě byl zase litovaný znovu. To je hrozné, to je strašné. Já nevím, že on se neuvědomí, co to dělá s národem. Proč a proč chcete mi, mohli byste mi to vysvětlit, proč on to tak dělá kvůli dotacím, aby ten hnusný jedovatý, co je ta řepka, tady ničil naše životy. A my jsme mohli tady mít svoju, tu, jak se říká, drahý květák, rajčata, všechno, a dobytek by jsme tu mohli mít zpátky, by jsme mohli mít Slezan, zpátky by jsme mohli mít normálně v Ostravě všechny tyhle, co jsou železárny a tak dál a tak dál a uhlí a to všechno a plyn. Tak zatím a děkuji vám moc krát, pane Vanda, za pane Kapel, že jste řekli pravdu, že jste ho prohlédli. Děkuji vám moc krát, je to takový člověk zlý. Dobrou. Děkujeme za trefný komentář. Já myslím, že k tomu není potřeba co dodávat. Já bych k tomu přesně něco dodal. Andrej Babiš se nenarodil v České republice. Ano. Jeho otec pochází, teďka nevím, jestli otec nebo matka, ale oni mají nějaký kořeny jako v Rusínsku, teda v podkarpatské Rusy a Maďarsku. Takže on ani není čistokrevný Polák. A teda Slovák, pardon, Slovák. A tady získá české občanství, ale nic není. A já se teďka vzpomenu na slavného senátora římského Publia Cato staršího, který tvrdil, když tam byli takzvaní italikové, to byli lidi, kteří nebyli původem jako latinové, z Římské říše, ale žili tam třeba už třetí generaci, ten říkal jednu věc. Kdo tady nemá kousek půdy pokropený vlastní krví, pohnojený popelem svých předků, nemůže být Římanem. A já říkám, člověk, který nemá pohřbené své předky, nevzešel z této půdy, nemůže být vlastencem a Čechem. Já si myslím, že to vyjadřuje. Já myslím, že určitě s tím lze souhlasit a já taky bych vůbec za vlastence pana Babiše nepovažoval, byť on se tak tváří. Ano. Ale zase, to bychom se vraceli od toho, o čem jsme hovořili, že vlastně ty jeho kroky jsou naprostém rozporu s tím, co on říká. Takže já si myslím, že on především hraje pro sebe, pro vlastní kapsu a je smutné, že zatím mu na to vlastně mnoho lidí takovým způsobem skáče. Ono to je taky, Tomáši, tím. Já jsem se to s Luzou dočetl, že spousta lidí ho bere jako protestní stranu. Samozřejmě, ano, protože vem si, že on vzniklo to hnutí ano v roce 2011 jako proti korupci a proti té vládnoucí oligarchii a podobně. V té době to bylo ČSSD, něco přesně tak. KDU, ČSSD. Takže on se deklaroval jako ten člověk, kterému jde právě proto, aby ta politika byla čistější. Samozřejmě mu tím pomáhaly i některé známé osobnosti, třeba z řad umělců, pan Stropnický a další, kteří vlastně vstoupili do jeho služeb, takže de facto vytáhli to hnutí
z původních, já nevím, 5% necelých na až pomalu prakticky rovnocené v roce 2013 ČSSD, kdy tedy ČSSD o pár procent ještě vyhrála, pan Sobotka o 2%, netuším, nebo o procento, teď bych se hádal. A samozřejmě on si velice trpělivě připravoval tu pozici, protože on, když byl ve vládě od roku 2013-2017 jako ministr financí, no tak vlastně de facto se tvářil jako, že za nic nemůže, že se snaží prosazovat neustále něco, co mu pan Sobotka smetává ze stolu. Pak ještě Sobotka udělal tu chybu, že ho vlastně pár měsíců před volbami vyhodil z vlády, čímž mu dal ještě punc toho protestního politika. To prostě taky nepochopím, taková hloupost, co udělal. No ale a tím se vlastně příběh Andreje Babiše vlastně završil tím, že se stal českým premiérem člověk, který vlastně takovýmto způsobem získal tu vlastně pozici jako protestního politika. Je to tak, ano, v podstatě. Jdeme dál, podíváme se na další. Zdravím vás, pane Kapale a pane Vandasi, a moc děkuji za velmi zajímavé povídání a názory. A pane Vandasi, přeji vám, ať se vám politické kariéře daří, píše Ondra z Hlučína. Já děkuji samozřejmě za ta slova, i když já nevím, jestli už si nemám pomalu připadat takový jakoby politik před důchodem, ale já třeba, víte co, jak říkám, mě politika neživí, já spíš bych si přál, aby ta naše činnost a naše aktivity, aby byly prostě ku prospěchu naší země a naší vlasti a vlastenců, takže mě nezáleží na tom osobním profitu, ale spíš na té celkové situaci u nás a pokud budeme ještě mít možnost nějakýmkoliv způsobem pomoci komukoliv, rádi uděláme, pomůžeme a snažíme se o to celá dlouhá léta, byť jsme si tedy vysloužili ty nálepky, jaké jsme si vysloužili, ale myslím si, že kus práce jsme tady v této zemi už udělali. Tak já bych k tomu jenom dodal jednu věc zase. Hlas Stělnické strany je hlasem volejcím na poušti. Zatím. Ale představ si, že najednou budeš stát před takovou jeskyní, která bude jako tlampáč a ten hlas se rozezní i za tupou. A takhle se dostává do podvědomí pravda lidem. Oni ze začátku nepřijímají, ale když ji přijmou, tak potom začnou slyšet. Hezky si to řekl, Vladimíre. To tak. Se mi líbí, to je hezké slovo. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Eva Ostrava. Já jsem si chtěla jenom zeptat, jaký máte na to názor vy? Včera jsem četla takový komentář, kde si pan Minář velice vychvaloval jednání s představiteli ODS, TOP, Pirátů a tak dále. A že se tam rysuje v těchto stranách nějaká taková spolupráce a jsou přesvědčeni, že se sadí Babiše, ano, a že budou sestavovat příští vládu. Takže jaký máte na to názor, zda by tyto strany demobloku, Piráti, byly v této době lepší než ten Babiš. Já Babiše nevolím, ale jsem volit SPD, ale prostě pokud by se rysovali taková vláda ODS, tak chápete. Ano, no, ano, děkuji za odpověď. Děkuji moc krát. Děkujeme. Poslouchejte v rádiu. Děkujeme. Děkujeme za otázku. Víte, já už jsem se několikrát také vyjadřoval v tom, že premiér Babiš krom všeho má jednu obrovskou výhodu, že proti němu stojí skorumpované strany, jako je STAN, Lidovci, TOP 09, prostě ty strany, které tady už vládly, ODSK, k tomu Piráti. Takže on vlastně z toho těží, protože mnoho lidí si řekne a postaví si tu otázku podobně, jako jste vy naznačila v tom svém telefonátu. Mnoho lidí si řekne, no já toho Babiše nemusím. Ale představa, že by tady zase vládnul Kalousek s tou svojí bandou, no tak to dám radši hlas tomu Babišovi. Ano, ano, to se říká. Samozřejmě
ten člověk uvažuje zase v tomto případě pragmaticky, protože třeba takový senior dostal od Kalouska přidáno 40 korun. Babiš dává důchodci každý rok 900. Což je lež, ale... Samozřejmě, ale ten člověk vidí tu částku, ano, vidí částku a nevidí to, co jde nahoru, že se zdražuje a že ty spotřeby... Že to je valorizace důchodu, samozřejmě, že on ale, je na 150 korun. Ale třeba nad 85 let dostanou, ty důchodci dostali 1000 korun ještě k tomu, takže samozřejmě ten člověk si to porovná a řekne si, no tak já tady mám na jedné straně tu částku od Babiše a na straně druhé 40 korun od Klauska. No tak koho asi budu volit? No tak to je přece naprosto jasné. A tak to uvažuje hodně lidí, to bychom se možná divili. Takže já to chápu a jak říkám, Babiš má vlastně v tom směru obrovskou výhodu, že proti němu stojí ta banda, která proti němu stojí v tom parlamentu. A pan Minář tím, že podpořil tyhle ty strany demobloku plus Piáty, ano, tak se odkopal. Protože o co mu jde? No samozřejmě oni vědí, všichni tam vědí, že nevyhrajou volby. Kalousek bude mít problémy se dostat do parlamentu. Já myslím, že i Stan TOP 09. Ale oni i lidovci. Přesně tak. A Piráti se tam bohužel dostanou. Ale na to, aby se stavili vládu, už by vůbec neměli. Takže on se v podstatě odkopal, o co mu jde, Tomáši? O Majdán. Přesně o puč. Tak, ano. On tím chce zvrhnout legitimně, legálně a to je to, zvolenou vládu. Přesně tak, to je to, o čem jsme se bavili. Prostě, že na jedné straně ano, nemusíme Babiše, nemáme ho rádi, protože víme, co to je za člověka, ale na straně druhé respektujeme výsledky. Přesně tak. A o tom to je ten rozdíl, protože představa, že nám se nelíbí, že tam byl zvolen ten či onen, tak uděláme nějaký zase puč, převrat, Majdan a podobně, aby tam byl ten, který vyhovuje lépe těm sluníčkovým záměrům a vůbec tomu sluníčkovému směřování. No tak to je samozřejmě nesmysl, prostě od toho jsou volby, lidé si volí, líbí se nám, jak si zvolili, nelíbí, nemůžeme s tím nic dělat, prostě lidé rozhodli, ten člověk má mandát, tak ať ukáže, co umí. A pak se může znovu ucházet o důvěru voličů. A když se ptali pana Mináře, protože on si myslí, že ovládá národ. Aha. On tam přijde pár lidí. Stranu on? Pár lidí a on si myslí, že ovládá národ. Vlastně. On trpí mesiářstvím, že jim a megalomanii. A když se ho ptali na tu, ať si založí politickou stranu a jde teda do politického boje ve volbách, no tak to odmítl. No samozřejmě. Protože by dostal nařezáno, nedostal by se ani do parlamentu. Ono je samozřejmě pohodlnější být takto jakoby za nic nezodpovědný, vlastně prostě hlásit nějaké věci, nemít žádnou odpovědnost, čerpat peníze od pochybných sponzorů nadnárodních korporací, kterým víme, o co jde, a vlastně nejít do toho typického politického boje, nejít s tou kůží na trh. Dobrý večer, pánové, další SMS-ka. Vysvětlete mě, proč je pan Vanda se svou stranou neustále na indexu, vždyť má pravdu ve všem, co říká, a vše bych podepsala, díky, Jitka z východních Čech. No, to je právě možná to, co zmiňujete, protože ono se stalo v polistopadovém období, že ta pravda se u nás ve společnosti moc nenosí, hlavně ta pravda, která je nepohodlná. A my, když jsme před lety začali upozorňovat na to, že jsou vlastně zvýhodňování menšiny, že dochází vlastně k vyvyšování nepřizpůsobivých lidí na úkor těch slušných, že naopak by to mělo být, aby zákony platily pro všechny stejně, bez rozdílu barvy pleti, aby nikdo nebyl zvýhodňován ani diskriminován, aby si každý uvědomil, že má nejenom svá práva, ale také povinnosti, no tak najednou jsme začali být prostě nepohodlní, najednou jsme začali být extremisté, rasisté a vyvrcholilo to až zrušením té naší první politické strany. Takže samozřejmě a víme, jakou moc mají média, to si nebudeme nalhávat a co to také udělalo prostě s lidmi, kdy prostě někteří tomu uvěřili a bohužel s tím se potýkáme stále a dodnes, je to takový ten boj, ale já jsem rád za každého, kdo si uvědomí, jaká je opravdu pravda, jaká je realita a
jsem rád, že těch lidí třeba procitá víc po těch zkušenostech, které mají, a myslím si, že to, že jsme na indexu, no, to se nedá nic dělat, to tak někdy bývá. Důležité je, aby jsme pohli s tou naší zemí společně ji vyvedli z toho liberalismu a z toho nadnárodního marastu a vrátili ji do těch národních vod. Tak řekl jsi to opravdu tak, jak to je, pěkně. A já teda jdu na další otázku. Dobrý den. Co říká pan předseda na to, že se v Anglii při objednávce v hospodě bude muset uvádět jméno, píše Vladimír Jirásek z Pardubic. O tom jsme se hovořili. To jsme se bavili. To vlastně zapadá do toho konceptu vlastně utahování šroubů, ano, ano. Totality, prostě zneužívání těch zdravotních rizik, v tomto případě toho koronaviru, k tomu, aby člověk musel za chvíli prokazovat prostě všechno a všechno o sobě říkat. Takže já se tomu vůbec nedivím a ani mě to nepřekvapuje, protože já si myslím, že takových tendencí a takových náznaků a takových pokusů bude přibývat nejenom v Anglii, ale prostě v celé Evropě a postupně i u nás. Na to se musíme připravit. A Vladimír se ještě ptá na další otázku, ano. Co říkáš tomu? Já to přečtu tak, aby... Ale nejdřív mu telefon. Ano. Tak dobrý večer, můžeme hovořit, už jste ve vysílání. Dobrý večer, Jaroslav Štajden, vás všechny zdravím. Chtěl bych se pana hosta, pana Vanda, se zeptat na jedinou věc. Jaký je jeho názor na to, že se ty národovecký subjekty nedokážou sjednotit na jednom jediném bodu? On už se pohybuje v té politice dlouho, tak má jistě nějaký zkušenost. Dobře, kde je ten zakopaný pes, bych se chtěl zeptat, no. Podle jeho názoru. Jo? Ano. Já dobře, děkuji za tu otázku. Položím a budu poslouchat, ano, jo? Ano. Jo, děkuji. Já si myslím, že ono mnoho takových těch snah vychází, že někteří lidé často přeceňují svoje ego, svoje schopnosti. Myslím si, že mnozí si neuvědomují realitu, jaká je na té národovecké scéně. A pak mám také pocit, že v poslední době se vyrojilo mnoho třeba organizací nebo skupin, které se sice označují za národovecké, ale jejich cílem nebo jejich výsledkem je spíš štěpit, rozdělovat a vlastně ničit i takové to sjednocování. Takže nasazenci. Samozřejmě, protože skutečně sledují to a prostě nejvíc křičí ti, kteří jsou vlastenci, o sobě říkají, že jsou vlastenci a jak bojují za národ, ale já mám pocit, že někdy tou svojí činností prostě se snaží škodit a vlastně je to kontraproduktivní, ať už činí tak záměrně nebo prostě z vlastní nevědomosti. Takže bohužel my jsme se několikrát pokoušeli o spojení s některými politickými stranami, spolupracovat. A jste byli spojení? Byli jsme spojeni, bohužel jsme vždycky na to doplatili, že nám, obrazně řečeno, ten daný subjekt dal nůž do zad, podrazili nás, takže my s tím nemáme moc dobré zkušenosti, ale i přesto bych si přál přeze všechno, abychom prostě v těch příštích volbách, myšleno parlamentní volby, abychom udělali všechno pro to, aby uspěl jediný národovecký subjekt, abychom získali co nejvíce hlasů a mohli prosazovat program, který si myslím, že je pro naši zemi ten správný a ten národní. Takže uvidíme, jak se to vše bude vyvíjet. Za sebe mohu říct a slíbit, a několikrát jsem to učinil, že uděláme všechno pro to, z vlastních sil, aby nepropadly hlasy dělnické strany sociální spravedlnosti, aby každý hlas měl svoji váhu, protože já jsem přesvědčen o tom, že v těch příštích parlamentních volbách se bude počítat skutečně každý hlas. A já to komu řeknu jenom velice lapidární. Je mnoho náčelníků a málo indiánů. Ano, přesně tak. Každý by chtěl být na volitelném místě, ale nikdo nechce pracovat. Já mohu všechny ujistit, že já v příštích volbách parlamentních nemusím mít na žádné volitelné místě, já nemusím ani kandidovat, já se budu jenom snažit o to, aby ty hlasy prostě nepropadly. Tak já tady řeknu teď o dotaz Jirky Vladimíra Jiráska z Pardubic, jak jsem se k němu nedostal. Co říkáš prý tomu, že posprejovali i sochu Churchilla jako nacistu? No,
jako bohužel to je přesně důsledek té kulturní revoluce, kterou dneska zažívají Spojené státy a západní Evropa, kdy dochází ke strhávání a ničení soch a kulturních památek. A mě to nepřekvapuje, že už jsou takové náznaky u nás, protože samozřejmě s tím se dalo počítat. Máme tady takové skupinky a je potřeba proti tomu nekompromisně postupovat a já si myslím, že by měl být přijat návrh zákona, stejně jako je to potřeba prostě ve Spojených státech, kdy to prosazuje Trump, aby takové hnutí Antifa bylo označeno za teroristickou organizaci a bylo to trestně postižitelné. Takže to jsou prostě postupy, které je potřeba uplatňovat jako nekompromisní, tak abychom zabránili takovým jevům, které se tady snažili nyní objevit. Tak a teď poslední dotaz, ano. A ten bude ode mě. Omlouvám se těm, na které se nedostalo, i tomu Pepovi, že už ho nevím, protože už je hodně hodin. To zase uteklo, Vladimír. Ano. A nesmíš se volat úplně na poslední chvíli, protože nebudeme přesahovat. Rozumím. Poslední dotaz ode mě. Blíží se krajské volby. Ano. Co dělnická strana chystá na akce a jak by si získala voliče do těch krajských voleb? A proč by lidé měli právě volit dělnickou stranu? Tak jenom ve stručnosti chystáme samozřejmě předvolební kampaň, která bude obsahovat určitě setkání s voliči. Uvidíme, jakým způsobem to bude možné nebo nebude možné v té situaci, která dnes ve společnosti panuje. Proč by měli volit dělnickou stranu? V krátkosti, neměníme své názory, prosazujeme je dlouhodobě. Tam, kde jsme dostali šanci prosadit naše vize a naše programy, například v Duchcově na Teplicku, tak tam si myslím, že se nám to velmi povedlo. Každý se může přijít přesvědčit do tohoto města, kde již šestým rokem vládneme v koalici a myslím si, že se tam udělal velký kus práce. Takže já si myslím, že to je jenom ve stručnosti důkaz toho, že neříkáme jenom něco a pak výsledky jsou jiné, prostě snažíme se dělat pro dobro občanů, vždycky nám šlo o občany, o slušné občany, vždycky jsme se jich zastali, když šlo do tuhého, když jim bylo nejhůř, volali dělnickou stranu, vždycky jsme šli do ulic, snažili jsme se jim pomoci. Takže pokud vás toto přesvědčí, abyste nám dali hlas v krajských volbách, budeme samozřejmě velice rádi. Jinak vše najdete na webu www.dss.cz nebo na Facebooku, nebo na Twitteru, můžete se podívat, nebo mi napsat, jsem v kontaktu na sociálních sítích, kdokoliv mi napíše přes Messenger, rád odpovím. A já jenom můžu slíbit, že Tomáš Vandas u nás bude i přes prázdniny. Určitě, velice rád. A každý měsíc tady má své okénko, místo, takže o něj nepřijdete ani o prázdninách a budeme se čím více budou blížit ty krajské volby, tím více budeme bavit určitě, o programech. Určitě, přesně tak. Teď připravujeme kandidátky, aby jsme 28. července nejpozději odevzdali. Tak, Tomáši, díky, že jsi si udělal čas, že jsi zase přijel se k nám. Já děkuji za pozvání, bylo to fajn. Je to daleko fajn. Lepší, když sedíme vedle sebe ve studiu, než když to máme po Skypeu. Já ti přeju, ať se ti za prvé v osobním životě a práci daří co nejlépe. Děkuji. Hodně zdraví. A v té politické práci bych ti přál, abyste opravdu hodně uspěli v těch krajských volbách. Ale o tom se ještě budeme bavit. Určitě. Děkuji za pozvání. Hezký večer všem posluchačům Svobodného rádia. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Tomášem Vandasem. No a my si pustíme nějakou pěknou písničku, která by, a já bych řekl, že máme léto, tak si pustíme Karla Zicha s písničkou Léto, jak má být. A já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a jenom upozorňuji, že zítra bych tady měla si se mnou povídat po Skypeu paní doktorka Eleková. Takže to je ode mě taky všechno a ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.